Krásný den, já vás tady dneska vítám u dalšího rozhovoru a tentokrát s tématem zdravá porce. A dneska tady mám hosta, moji mamku, která se mnou byla od začátku toho, kdy zdravá porce vznikala. Mamko, jak si pamatuješ to, kdy jsme zakládali zdravou porci? No, to bylo někdy rok 2014, já jsem měla výživovou poradnu od roku 2009, takže si mi tam pomáhala. Pak si hledala vlastně uplatnění, protože práci, kterou si předtím dělala, která byla spojená s vařením, s prezentacema a prostě s těma věcma, tak a taky si v tu dobu chtěla zhubnout. Jo, protože maminka se neposlouchá, viď? A maminko už potom přestalo jakoby bavit, pořád to poslouchat a pořád dávat nějaký rady, takže jsem ti řekla, že by mohl být tady ten projekt, ty jsi se toho ujala a musím říct, že teda se ctí, protože samozřejmě tam byly přípravy, bylo tam to, že si se nebála stoupnout si k té plotně. Pravdou je, že velká průprava byla, když si pomáhala vařit babičce a dědečkovi na rekreačním středisku. Jo, to byly časy. Vím, že děda ten vařil luxusně a babička vařila taky skvěle. No, tenkrát, když jsme začínali, tak já jsem si říkala, já vlastně v tom tu praxi nemám, mám jenom praxi z domova, protože jsem vařila pro rodinu a je pravda, že jsem neuměla vařit v malým, protože vždycky, když jsem začala vařit, tak to bylo minimálně ne pro 4 lidi, ale pro 8, protože vždycky někdo přišel a ochutnával. Takže tohle bylo, ale musela jsem to vlastně změnit úplně jiným způsobem, aby to mělo ty výživové hodnoty, aby to bylo pestrý, zajímavý. A my jsme vlastně zakládali v podstatě spolu tuhletu firmu a ona už běží teď 10 let. Mm-hmm. No, máme letos výročí. Máme 10. výročí, já si vzpomínám na ty začátky, kdy ty jsi se nebála, já jsem se taky nebála. Ještě ke všemu já teda, jak říká celá moje rodina, kamarádím s úřadama, takže já jsem měla část úřadů, Simonka měla část přípravy a dohromady jsme vlastně dělali ty výživové hodnoty těch potravin a začínali jsme vlastně v podstatě na osvědčených receptech, který se postupně vyvíjejí. Přesně tak. Já jsem už v jednom rozhovoru říkala, že jsem si koupila knížku, jak připravovat krabičky, protože jsem potřebovala prostě nějaký základ, ale je pravda, že jsem vzala svoje recepty a že to mi asi pomohlo nejvíc. Mm-hmm. A pamatuješ si, když jsme začínali, tak v podstatě jsme začali, jak jsme oslovovali vlastně lidi. My jsme o tom strašně vždycky dlouho mluvili dopředu. A tady my jsme o tom mluvili a vlastně jsme oslovovali známí lidi, tak jak se to začíná, že jo. My jsme o tom začali mluvit, že se to připravuje, že to naopak ještě některý lidi z tvýho před tím, co jsi měla vlastně to podnikání, tak ti šli pomoci i uklízet tu kuchyň. A ty lidi vlastně začali a potom ty lidi najednou začali o tom tak nadšeně mluvit tak jako my a začínalo se asi s 8-10 lidma. Je pravda, že dneska už to není až tak, že bychom vyloženě dávali reklamy, inzerci, ale že lidi přicházejí na doporučení, což asi si myslím, že si přeje každý podnikatel, aby to takhle bylo, ale dřív to taky tak nebylo. Chvílema jsme měli propady, chvílema jsme měli takový ty vzestupy a museli jsme se s tím naučit obě dvě pracovat. No a tím, jak jsem měla tu výživovou poradnu, tak i moji klienti, někteří z Děčína, jakoby se vlastně nevěděli, jak mají vařit, takže se třeba přidali, ale pravdou je, že se lidi začali nabalovat vlastně až tou praxí nějakým tím rokem, protože ze začátku, když to vezmeš, tak si vařila vlastně sama a jestli si to sama rozvážela. No, to byly 2 roky, kdy já jsem dělala ještě předchozí práci, takže jsem jezdila ať do Liberce a pak do Ústí, vedla jsem různý meetingy a do toho jsem chodila vařit a rozvážet. Musím říct, že to bylo hrozně náročný. Dneska už vím, že bych si to asi zorganizovala jinak, ale v tu dobu prostě to jinak nešlo. Mm-hmm. A musím říct, že i já jsem měla určitý propady a chvíli to byly takový jako myšlenky, jestli vůbec to dělat nebo nedělat, ale je pravda, že se to zlomilo a možná je to i tou prací na sobě se svýma pocitama, myšlenkama, abych si dokázala vlastně ujasnit, proč ty věci chci dělat.
Tam bylo od začátku jednoznačné zadání. Naučit lidi jíst, naučit je jíst z potravin, které jsou dostupné v marketech a z toho vybrat to nejlepší. Naučit je naskládat si to jídlo a hlavně se nebát jíst. Jo? A postupně se to stalo tak, že z těch lidí, kteří chtějí úplně zhubnout, se ti najednou dostali pod ruku nebo do ruky lidi, kteří mají zdravotní problémy, protože byl tady i to omezení těch let, já nechci přímo nechci říkat covid, ale dobře, covidových. A ty lidi najednou zjistili, že nemůžou chodit do restaurací, že nemůžou chodit vlastně jenom tak se někam pohybovat, takže si třeba ty suplovala někoho, kdo měl maminku někde tady v Děčíně a nemohl jí nakupovat, jo, jako prostě tyhle ty věci s nějakým si způsobem zabezpečila. No je pravda, že já se musím ještě smát teďkom, protože zaplať pánbu, že mě lidi v těch obchodech znali, protože tam byli pořád podobní prodavači, prodavačky a já jsem pořád jezdila s těma košíkama, že jo, a ono se chodilo nakupovat 2krát týdně, protože opravdu jsme vařili na 3 a na 2 dny, což v určitou chvíli nebylo vůbec jednoduchý. A já jsem jezdila s těma košíkama a lidi na mě koukali, jak když jsem spadla z višně, že asi si dělám zásoby a že to připravuju. Naštěstí opravdu mě znali, takže to bylo jako skvělý. Ale byla to jako zajímavá zkušenost. No a v roce, a teď je to myslím, že už asi 3 roky, co si mi předala výživovou poradnu, protože jsme se domluvili tak, že ty se budeš věnovat prevenci zdraví a já se budu věnovat právě těmhletěm krabičkám a vážení lidí, protože si myslím, že to k sobě hrozně hezky patří. Když jsme začínali, tak já jsem ti dělala vlastně poradenství, že jo, nabírala jsem lidi, prošli vlastně poradnou, protože to je taky naše specifikum, že lidi vlastně projdou vážením a vlastně nějakým dotazníkem, který potřebujeme k té stravě, aby jsme to tomu člověku udělali na míru, aby jsme věděli, jestli na něco je alergický, nebo jestli něco taky nemá rád a prostě takovýhle věci. No a já jsem vlastně v roce 2020 se rozhodla, že teda nebudu dělat už jako poradnu, že si teda budu podnikat z pláže, koupila jsem si kurz a ten kurz vlastně jsem si udělala jsem si tam skoro celý zadání a do toho právě přišel ten covid, kdy jsem byla oslovená svojí kolegyní výživářkou, jestli prostě nechci říct do boje s touto nemocí, ale vlastně do pomoci těm lidem, kteří právě potřebují tu prevenci. Takže jsme se dohodli spolu, že teda ty si převezmeš tu poradnu, protože jako výživář si velmi, velmi zdatná a musím teda říct, že někdy na rozdíl od některých výživářů ty se ještě k tomu umíš postavit a umíš to uvařit, naskládat. Jako mně se ohromně líbí právě to rozšíření toho portfolia těch našich činností, takže my v podstatě lidem uvaříme, nebo zvážíme, uvaříme, připravíme jídelníčky tak, jak potřebují právě třeba na víkendy, protože my na víkendy nevaříme a zároveň, aby se právě nedostali buď do té obezity, anebo se nedostali k těm zdravotním problémům, tak ještě jsme právě přidali tu prevenci a tou se zabýváš ty. No a když jsme vařili ze začátku, nebo když to teda bylo ze začátku, tak jsme zjistili, že ta prevence vlastně tím jídlem už hodně pomáhá. To víme, jakmile prostě by člověk používal nějaký doplňky stravy nebo něco, prostě tak to prevenci nedá, když nebude dodržovat některé zásady, buď ty výživy, pitného režimu, nějaký psychické pohody. Takže ten člověk by vlastně chvíli to držel, ale pak by se vrátil třeba ke svým stravovacím základům a nešlo by to. Ale ta prevence vlastně v podstatě je velmi důležitá. Ty nastartuješ, ten člověk vlastně si očistí střevní mikrobiom, dneska už to takhle můžeme říct, a já tou prevencí potom tomu člověku můžu dopomoci dál. Já musím říct, že jak jsi říkala s tím jídlem, tak měla jsem paní několik a oni mi chodili a říkali, že jako kdyby, když si vzali to naše jídlo, tak jako kdyby měli pocit, že ten den mají hezčí, protože to jídlo bylo sice uvařené tak, že vypadalo jako klasické jídlo od našich babiček a maminek, který do toho přidávají třeba i nezdravější věci, ale že jim je potom lehce. A to mě jako přivedlo k tomu, že opravdu, jak říkáš, s tou prevencí vynechali jsme některé věci, které jako škodějí, ale zároveň jsme tam zařadili právě věci, které neškodějí, a to je zase moje doména.
moje zkušenosti a právě zkoušení všech těch věcí, protože jídlo prostě musí chutnat. A jídlo nemá být takový, aby bylo jenom suchý a jenom bez nějakých třeba příloh a tak dále, ale má být ohromně pestrý. Má být složený tak, jak má být, nemá se žádná složka vynechávat, pokud ten člověk není opravdu nemocný a nemá to od lékařů zakázaný, ale hlavně víš, co je důležitý, ty to děláš s láskou. Ty to děláš vlastně s tou energií, to aby jim pomohlo to těm lidem. A ono je to na tom jídle vidět. Protože když to i nandáváme vlastně do našich krabiček, které jsou vlastně zdravotně nezávadné a nejsou to takový ty obaly, které se hned vyhodí, ale jsou to vratný obaly, tak s láskou se to tam naskládá, aby to i na oko bylo dobrý, protože jídlo nemáme mít jenom čuchnout si a ochutnat to, ale máme i vidět. Je pravda, že když nandáváme jídla, tak obě dvě vždycky koukáme, aby fakt to bylo jako hezky udělaný a někdy mě jako naštve, když třeba mi najednou ta krabička se posune a teď já to tam trošku jako vošpiním a říkám si, no tak tohle bych přece já taky nechtěla dostat, takže je pravda, že i tohleto na to dbáme, aby tohleto bylo i pro oko přesně lahodný a i když je to v těch krabičkách, tak aby to prostě ty lidi dostali tak, jak mají a bylo to fajn. Tam je i dobrá ta prevence, že teda ty lidi mají možnost přijít na převážení, mají tady to poradnu od tebe nebo i ode mě, když to rozvážíme, tak samozřejmě lidi se mě můžou zeptat. Já mám takový úsměvný příklad, kdy já přijedu a třeba ten pán vyjde ven, protože manželka má naše krabičky a pán prostě s bříškem a začne se vyptávat a já vždycky říkám, já jsem výživař, já vám můžu šáhnout na břicho, máte tam vyserání tuk. Takže to jsou vždycky takovýhle úsměvné věci. Ale máme 10letý výročí. Co se stalo? Přidali jste už rok, přidali jste kreativitu, přidali jste vlastně, přibylo tam naše mládí, kreativní posila, která nejenom předtím s náma vařila, ale teďkon začala rozšiřovat vlastně v podstatě to povědomí zdraví porce. Jo, a to je skvělý, že o tom mluvíš, takže máme facebookový účet, kde už máme spoustu sledujících a kde dáváme právě příspěvky různých videoreceptů a teď jsme udělali i YouTube kanál, protože to je taky skvělý, aby se lidi podle nás třeba začali zajímat o to, jak to složení té stravy může vypadat a mně se to ohromně líbí, protože Klárka fakt v tomhle je neskutečný borec. Já vždycky říkám, já se ráda stanu tou tváří a Klárka to dotvoří tak, aby to opravdu vypadalo hezky a aby to bylo pro ty lidi zajímavé. Takže jo, tohle to jsme rozšířili. Takže už je teďkon i vidět, nejenom, že bychom si to tamhle někde vařili v naší nové kuchyni, ale taky je to o tom, že vlastně v podstatě je to vidět, že to ukážeme světu, jak to má vypadat. A když jsme u té naší Klárky, tak ona je nejenom kreativec, co se týká jakoby těch sociálních sítí, ale samozřejmě i vymýšlí ty recepty, schání ty recepty, navaří je a vlastně nafotí je, nafilmuje je, někdy je i namluví, když maminka nemůže. Přesně tak a další část, kterou teďkon budujeme, tak je udělat zázemí webových stránek, protože my jsme spustili loni kurz krabiček a bylo to online. Musím říct, že ten už nám jede asi 3. kurz a je to skvělý v tom, že ty lidi si vaří i z dálky, takže ty, co se nás ptají, že nemůžou zblízka dostat od nás krabičky, tak mají možnost si to utvořit sami doma. A další teda rozvoj je ty recepty, videorecepty a všechny ty věci, které jsme dali dohromady, dáváme do jednoduchého kabátku a chtěli bychom to právě dát do online kurzu. Na tohle jste dostali ode mě velkou zelenou, protože na webu nebo na Google je spoustu věcí, kde každý prostě ukazuje, jak vařit, každý ukazuje prostě nějaký směry, ale tady to mají ty lidi potom jakoby udělaný komplexně. To znamená, že mají i takový jednoduchý návod. Ono, když se podívají na ty jídla, jsou tam samozřejmě jídla, které jsou jiný trošičku, jo? Protože já vždycky říkám s takovým trošku despektem, že každá rodina má svoje nějaké vaření. 80 receptů. 80 receptů, jezdili jsme tamhle k babičce, tam vždycky bylo bílá omáčka v sobotu, knedlo vepřo v neděli a pravidelně a přes týden prostě něco udělali, 80 receptů. Tady je to velmi pestrý a
protože vy teda si to nechcete nechávat takhle jenom pro sebe, tak to teďko chcete pouštět jakoby dál. Myslím si, jako ze své praxe, kdy jsem já měla praxi od roku 2009 a prošlo mi vlastně rukama minimálně 1600 klientů a vím, jaký požadavky měli nebo neměli. A první věc toho bylo, nevím, co vařit. Nevím, jak si to naskládat, nevím, jaký množství a nevím, jak se mám napít. A každý nejdřív rval cvičení. Musím každýho zklamat. 80% je jídlo, 20% je cvičení. Sama to teďkon víš, když si se do toho cvičení pustila. No a tohle je vlastně teďkon to, že vy vlastně to naše gro dáte tomu světu i takhle udělané. Takže já osobně si myslím, že každý se v tom může najít. Jo, já si to myslím taky a hlavně my nejsme schopní obsáhnout úplně všechny. Když jsem uvažovala o franšízách naší firmy, dneska vím, že bych to takhle nechtěla, ale právě díky těm onlineovým věcem to můžu udělat a jako s lehkým srdcem, protože vím, že ty lidi můžu obsáhnout, ale ne, že je budu objíždět. Hele, tak jako jakoukoliv jinou práci nemůže dělat každý, tak tohle taky nemůže dělat každý. Jakmile to toho člověka nebaví, jakmile ten člověk nemá rád ty lidi a nevěnuje se jim, tak vlastně v podstatě to vyjde vniveč. Je to takový to vaření, něco hození na talíř a prostě je to tak. Ale tady je to dělaný s láskou a s tou energií vlastně pomoct těm lidem. Já ještě o tom jídle přemýšlím jako úplně jiným způsobem a tím, že vaříme do krabiček den dopředu, tak já potřebuji i mít jídla, který se nekazej, který opravdu jsou i ten druhý den třeba dobrý a musím říct, že tohle je ohromně velká alchymie v tom míchání těch jako chutí a jídel, protože to prostě jinak prostě nejde a kdybych udělala nějaký jídlo, který třeba ten den je dobrý a druhý den už prostě není, takže už máme vychytáno i tohleto a to mě jako fakt baví. U nás v Nezdraví porci, jak já vždycky říkám, tak jsou lidi většinou na 2, na 3 měsíce, protože to je taková ta doba, kdy se naučí, ale drží se nás třeba 2 roky i déle. Ale musím říct, že pro někoho to opravdu není, protože jestliže ten člověk to dostane v krabičkách, dostane to na celý den a není schopný to sníst, pro toho člověka není vůbec nic. A nebo doplňuje ještě dalšíma věcma, který má pocit, že jsou ještě nad rámec, tak je to o to horší. A já si osobně myslím, že v tom vašem kurzu tam bude právě daný všechno, i takový ty výmluvy, i takový ty vychytávky, i takový ty věci obecný, který vlastně lidi pracně hledají a potom si myslejí, jedna paní říkala tohle a Maruna říkala tohle a Tonda říkal tohle. Ne, bude to ucelený a myslím si jako, že to bude wow. Super, takže já bych řekla, že dneska jsme toho popovídali o zdraví porci dost. Já jenom možná ještě vezmu, když ty si říkala, že v poradnou ti prošlo asi 1600 klientů, tak nám krabičkama prošlo minimálně 500-600 lidí. Já jsem to počítala nedávno a musím říct, že jsem z toho byla ohromně překvapená, že i v tom, kdy chodí ty lidi na dlouhodobou spolupráci, tak jich bylo tolik, protože my si bereme jenom určitou kapacitu, abychom se o ně byli schopni postarat, rozvést a já nevím všechno. Takže jako myslím, že to je krásný číslo. Já si myslím, že to rozhodnutí jít do kvality na úkor kvantity je jakoby velmi dobrý. A právě, ty říkáš 500-600 lidí a teď si vím, že každý doporučí. Většinou, když někdo volá, tak volá, co říká. Dobrý den, dostal jsem na vás kontakt. Přesně tak. A bohužel někdy jsou lidi na čekačce, protože to místo máme omezený počet a aby jsme právě zachovali to, co chceme a máme lidi na čekačce a myslím si, že ty lidi, kteří se k nám dostanou, že si toho váží. Skvělý. Takže dneska já ti děkuju za ten spolu rozhovor a budeme se těšit na další. Já taky děkuju. Mějte se hezky. Mějte se.